Tak, děti, dneska máme krásné počasí, koukněte z okýnka. Za chvíli půjdeme ven. Ale kdo si vzpomene, jaké bylo včera počasí? Co se dělo? Pršelo, výborně, padal déšť. A pak našla vajíčko v písku. Vajíčko v písku? Až bylo sucho určitě. Tak, a my si nezaspíváme písničku. Já vám ji prozradím. Kapičky padaly a takhle dělaly. Výborně, vyskočíme na nožky.